z internetu, tady je Jenny Dry, hlásím se s dalším filmovým podcastem, stejně jako minule, stejně jako pokaždý, budu probírat filmy, které jsem viděl nedávno, v minulém týdnu, i když musím říct, že tentokrát se to docela protáhlo a tenhle ten díl natáčím tak měsíc po. Dneska tady mám filmy jako Once Upon a Time in Hollywood, mám tady trilogii, vlastně superhrdinskou trilogii I'm Night Shyamalana, mám tady Guardians of the Galaxy, Avengers a na konci mám jeden z nejlepších filmů ever, Martin Scorsese je režisér, je z roku 1990, jestli se nepletu, myslím si, že jo. A zkuste se typnout do komentářů teď, jestli, jestli uhodnete, jaký to je, ale rozhodně byste ho měli vidět, jestli, ať už milujete film, snažíte se objevovat film, snažíte se objevovat třeba starší trošku filmy, nebo nějaký klenoty fakt režisérů, který jsou all time, který jsou goats, tak určitě se vyplatí jako minimálně tři filmy, z tohohle seznamu si se vyplatí vidět 100%. to můžu říct rovnou. Začneme hned, nebudu zase zdržovat. Once Upon a Time in Hollywood 2019, režírovaný Quentinem Tarantinem, hraje tam Brad Pitt, hraje tam Leonardo DiCaprio, Margot Robbie, hraje tam uh, Al Pacino, hraje tam všichni, hrají, takže bude to takový těžký. Al Pacino, hraje tam Dakota Fanning, hraje tam uh, třeba Austin Butler, kterýmu byla vlastně nabídnuta role v Top Gun Maverick, což je jeden z... Mně je třeba hří, to tolik nebaví, Maverick, jo, tyhle lety. Tom Cruiseovky nemám tak moc rád. Jako Mission nebo si byla takhle omilu, ale Top Gun mě nikdy moc nebral, možná, že nejsem jako z toho období úplně, z toho, toho časového období, tak proto mě to tolik nevzalo. Ale Top Gun jako Maverick musí říct, že je 100% jako jeden z nejlíp natočených jako legacy, legacy sequelů, prostě legacy pokračování. A po kolika to je, po 30 letech snad dokonce, myslím, že to natočili, myslím, si že tak, tak uh, fakt je to skvěle zpracovaný a jako to, co to vlastně slibovalo, to to, to to, dodalo a možná i víc, ale mě prostě jako to nějak extra nebralo. Každopádně Austin Butler odmítnul roli v Top Gunu Mavriko... Top Gun Maverickovi, ještě jednou to musíme klipnout. Austin Butler odmítnul kvůli Once Upon a Time in no Hollywood roli v Top Gun Maverickovi. Nechám možná posoudit vás, jestli je to dobrý nebo špatný rozhodnutí. Za mě, když herec nebo herečka dostanou prostě nabídku od Quentina Tarantina, tak si myslím, že není tak těžký se rozhodnout, do kterého filmu půjdou. Ale samozřejmě jako Top Gun Maverick, jak jsem říkal, jeden z nejlepších legacy sequelů ever. Možná Hustler a Color of Money by se dalo dále jako přirovnat k těm, k těm, dalším, který by o tenhle titul mohli usilovat, ale za mě Austin Butler určitě udělal to správné rozhodnutí a dost možná jste ani jako nevěděli, že tam hraje, nebo si neuvědomujete, že tam hraje, protože on začínal v tuhle tu dobu nějakým způsobem a nebyl ještě tak známý a hraje tam vlastně Texe, že jo, který na konci Jestli jste ten film viděli, tak víte, co se na konci stane a Myslím, že se na to každý těšíme. A jestli jste ten film neviděli, tak 100% doporučuju. Jsou to tři hodiny, skoro, necelý. A 20 minut, 30 minut možná klidně bych si typnul čistýho času, z toho se tam jenom jezdí v autě. Ale je to taková podsta, taková legenda, taková poezie prostě fakt tomu filmu mýmu průmyslu, tomu Hollywoodu, který prostě Tarantino miloval, který Tarantino miluje a snaží se mu vzdát takhle jako hold a za mě je to, já furt nad tím přemýšlím a furt jako s tím boju, ale prostě Once Upon a Time in Hollywood je asi nejlepší Tarantino film. Je to asi prostě nejlepší rozhodně technicky zvládnutý Tarantino snímek. Já miluji Hanemlý Parcharty, jako já je tam mám furt asi nad tímhle, ale čistě jenom tím, že mě baví a že k ním mám prostě určitou, určitou lásku. Ale Once Upon a Time in Hollywood je diskutabilně nejlepší Tarantino film. Zkuste mi taky do komentářů napsat, jestli si myslíte, že je to jinak, nebo jaký máte od něj radši vy. Ale to je fakt jako stejně jako další film na tohle seznamu. Tak Once Upon a Time in Hollywood je prostě masterclass v režii. Je to fakt ukázka toho, jak to má vypadat, jak má být ta blokace scén, jak to má být ty švenky, jak má být prostě ukázaný to, přesně jak jsem říkal, jednoduše, jak postavy jedou v autě, jak postavy jedou z bodu A do bodu B. Ty, vy jste tam byli, vy jste prostě cítili to město, vy jste věděli, jak to fungovalo, jak ty zatáčky prostě byly prudký, nebo jak tomu říct, no, prostě chápete, co myslím. Je to prostě tak strašně nádherný film, když se poddáte tomu, co vám nabízí. Ale věřím tomu a chápu, proč spoustě lidí se nelíbí, přijde nudný, přijde dlouhý, zlouhavý. Vlastně jim nic nenabízí a zdá se jim, že je to úplně o ničem. Ale za mě je fakt tohle to jeden z nejkrásnějších, jedna z nejkrásnějších ukázek toho, jak film, který je prakticky o ničem, když to tak vám, jako je to prostě jenom o období toho, co se dělo. Prostě Rick Deltnovi v jeho životě. Je tam spousta krásných Věci, které jsou čistě Tarantinovský. Ať už jde prostě o to, že Tarantino vlastně i napsal pět epizod, čistě napsal opravdu originální scénáře pěti epizod Bounty Law, což je seriál, který vlastně, ve kterém hraje postava Rick Daltona, je to hodně komplikovaný, jako vlastně, když to jako vysvětlu, ale ve kterém hraje Rick Dalton, aby přesvědčil Leonardo DiCaprio, aby tu postavu zahrál. Takže vlastně Tarantino napsal scénář k fiktivnímu seriálu proto, aby přemluvil, nebo aby ukázal to, jak si myslí, že by prostě fungoval a v jakém seriálu by hrál ten Rick Dalton. A dokázal se s tím DiCaprio víc, víc vlastně jako zblížit s tím charakterem. DiCaprio je pro mě herec, kterýho já mám hodně rád, vidím jako jeho talent, vidím tu jeho práci, vidím tu jeho dřinu, vidím to, jak to představuje a líbí se mi to, jak hraje, ale po každý vidím jeho nějakým způsobem. Jsou tři filmy, který si takhle vzpomenu, kde, kde jsem ho úplně neviděl, možná čtyři, když tomu přidám uh, Proklatej ostrov, ale což je de Gilberta Grapa, tam jako stoprocentně ještě jeho první role vlastně, takže nebyl vůbec k poznání. J. Edgar, což je film o, o J. Edgar Hooverovi, což byl vlastně ředitel FBI a zároveň se rád převlíkal a ještě v té době to nebylo úplně jako uznávaný, nebo jak to říct, to tolerovaný, převlíkal do dámských oblečení a byl asi transvestit, nejsem si úplně jistý, jeďko, ale tam taky DiCaprio úplně prostě se rozplynul a stal se jenom tím charakterem a potom Once Upon a Time in Hollywood. DiCaprio v tomhle filmu opravdu neskutečný, jako to, co předvádí je je, je nádherný. Je to fakt jako prostě zmizel a ukázal jenom Rika Doltna, ukázal jenom tu postavu, jeho alkoholismus, mimika, prostě to, co vidíte v jeho očích, to, jak představuje tenhle ten vlastně stárnoucí, nebo jak to říct, jako trošku umírající hollywoodskou hvězdu, která vlastně zjišťuje, že jeho život není tak důležitý, jak si myslel, nebo není tak nepostradatelný, jak si myslel, tak představuje nám to fakt nádherně a myslím, že každý se v něm najde. Stejně tak jako Brad Pitt, úžasný, za tuhle roli, myslím, dostal Oscara, mám pocit, nebo jsem si docela jistý. A stejně tak, i když se tam ukáže na chvilku, tak Al Pacino. Jako tenhle, one Once Upon Hollywood, 100% se vyplatí vidět, rozhodně bych se na někoho konkrétně dneska znova. A taková závěrečná jako trivia jenom k tomu je, že vlastně v Číně Tohleto, tohle ten film zakázali, nebo nechtěli ho pouštět kvůli znázornění Bruce Leeho a kvůli tomu, jak byl znázorněný Bruce Lee. A chtěli po Tarantinové, aby to přestřihal trošku, a Tarantino tohle odmítnul a vůbec jako říkal, že na ten film nebudu, nebude šáhat kvůli tomu, aby ho mohli pouštět v Číně. Takže Once Upon a Time Hollywood 2019, Quentin Tarantino rozhodně doporučuju. Jak už jsem říkal, i druhý film na tomhle seznamu je naprosto krásnou ukázkou perfektní režie. Unbreakable od režiséra M. Night Shyamalana jeden z nejlíp zrežírovaných filmů, který jsem kdy viděl. Pomenul jsem si ho před dvouma týdnama, dejme tomu, a nemohl jsem z toho spustit oči. Jsou tam hrozně zajímavý pomalý zoomy, taková jako tvorba toho napětí, té atmosféry. Ta expozice všeho vlastně, jak to ukazujou, ne slovama, ale neverbálně, prostě těma činama těch, těch postav a vám ukazujou vlastně, čím si procházejí, jaký, jaký mají teď spolu jako vztah. A je to strašně příjemně zvádnutá fakt režie v tom, že vám to říká přesně jenom to, co potřebujete a vy si v tom nacházíte ty maličkosti. Unbreakable je o týpkovi, který má... Ženu, syna, s ženou si teďka tak nerozumějí, úplně pracuje jako sekuriták v na jednom stadionu, baseballovém, mám pocit. A když jede ve vlaku z práce, tak ten vlak vykolejí a všichni na jeho palubě prostě zemřou. On jediný se probudí a je bez jakýkoliv krávnutí, bez jakýkoliv zlomení, vlastně vůbec nic mu není. A on nějak jako tím pádem zjišťuje, že možná je trošku, nechci říct na člověk, ale že má nějaké schopnosti, které ostatně jako úplně ne. Zní to jako superhero movie, ve výsledku to možná jako je, tak trošku je superhero movie, jestli jste viděli všechny tři filmy, tak víte, že je to super mluví, ale je to úplně jiný, než jsme jako zvyklí samozřejmě od Avengers, od Marvelu a toho, co představili teďko. A Unbreakable je fakt jako, musí říct, já jsem se nepřemlouval o toho, ale měl jsem ho tady dlouho, chtěl jsem se ho pustit dlouho, pak jsem si ho pustil a nemohl jsem od toho trhnout oči. Jako, doporučuji stoprocentně pro někoho, kdo třeba se mu líbili ten šestý smysl, nebo se mu líbil The Trap teďko, chce něco od dalšího od M. Chamlana, tak Tuhle tu trilogii, vlastně další je Split a Glass. Split bylo takový nepřiznaný pokračování právě. Úplně se jako nevědělo ani, že to bude mít něco společného s Unbreakable. A M. Night Shyamalan chtěl udělat Split hned po Unbreakable. Chtěl, aby to prostě jako bylo po sobě, vycházel po sebe, aby to byla přesně ta franšíza, nebo jak to říct. Ale nevyšlo to, protože tenhle film úplně neviděl nějak extra. A vlastně, i když teďko si M. Night Shyamalan financuje všechny své filmy a už na to má prachy, tak v tu dobu prostě to nebylo úplně možný. Takže i když Unbreakable vyšel v roce 2000, tak Split, jeho pokračování, vyšlo až v roce 2016. Split je film o chlapovi, který hraje James McAvoy, který se jmenuje Kevin Wendell Crump a který má 23 osobností plus jednu, které, která se blíží, nebo jak to říct. Je to založený vlastně, nechci podle skutečných událostí, ale spíš jako na osobě, která Poprvé vlastně zahrála tuhle kartu jako rozpolcených osobností u soudu, kdy měla 10 dobrých a 13 špatných. Ty dobrý prý byly jako daleko víc intenzivní nebo jako daleko víc prosím měly nadvládu, ale Kevin Wendell Crumb je založený podle charakteru, který byl přesně souzený a který poprvé použil tuto obranu jako u soudu. Je to vlastně o tom, že Kevin Wendell Crump, nebo je nějaký z jeho osobností vezmou tři holky jako rukojmí a říkají jim, že musí počkat, dokud se neukáže jedna z dalších, jedna ta nejsilnější další osobnost jeho. Stejně tak jako v Unbreakable i v tomhle filmu se ukáže Samuel L. Jackson, Jehož postava přesně naopak oproti Bruce Willisovi vlastně má hrozný problém s tím, že když se ho někdo dotkne fakt jenom třeba takhle, tak se mu zlomí ruka. Takže jakkoliv je Bruce Willis Unbreakable, tak přesně jemu se říká Glass, což je i třetí díl této série, který se jmenuje Glass. Já vím, že hrozně přeskakuju, sám si z toho vědomý, ale úplně nevím, jak to jako do, zaobali do toho, do té trilogie a říct vám o všech těch třech dílech, ale zároveň vám nevyzradit nic, kdybyste to neviděli. Ale Glass vlastně tyhle ty dva filmy stahuje tak nějak do sebe, dává tyhle ty tři úvodní postavy k sobě, začínají spolupracovat, nespolupracovat, začínají si ty jejich o, příběhy vyvíjet trošku víc a začínáme nakoukávat i na to, proč vlastně tyhle ty postavy jsou takový a jestli za to můžou opravdu sami nebo jestli byly prostě nějakým způsobem k tomuhle stvořený. Unbreakable je úžasný, Split je velmi nadprůměrný, Glass je velmi průměrný. Je to trošku takový smutný zakončený ty trilogie, ale jak jsem to dával teď na jedno, tak musím říct, že mě to bavilo všechno, nebo užil jsem si to všechno. Samozřejmě u něčeho, jak jsem říkal, mě to daleko víc zaujalo, daleko víc prostě jako mělo co nabídnout. Ale já si myslím, že jako spousta lidí by si tohle to měla pustit už jenom na vyčištění hlavy. A když jim tak trošku řeknete, že je to o super hrdinech, tak by možná k tomu mohli být i víc nakloněný. Ale fakt potřebujeme jako se zbavit malinko těch Marvel věcí už a těch bombastických CGI věcí, kde víme, jak všechno skončí, víme, kdo postava je a že tenhle ten je nakonec špatný a co se stane a že se k sobě vrátí a jde vlastně jenom o to, že je pět, pět herců, kteří jsou na zeleném plátně. Tohle je fakt ukázka režie, ukázka skvělého scénáře, ukázka úžasného hereckého výkonu, jak Samuel Jacksona, tak Bruce Willise, tak James McAvoy, který je fakt jako úžasný v tomhle tom. A zároveň je to úplně jiný náhled, skoro bych řekl, možná mi za to umlátíte, ale skoro bych řekl jako perspektiva temného rytíře, vlastně superhrdinové v realitě. Ne úplně The Boys, ale spíš jako ten Tak Taky trošku přitažený za vlasy, ale zároveň, OK, mohlo by se to možná stát. Takže Unbreakable Split i Glass. Doporučuju se kouknout, určitě se to jako vás to neurazí. Myslím si, že to má co nabídnout a že je to zase úplně něco jiného. A Emmity Čamalán si to zaslouží, protože je tam prostě vidět ta láska k té filmařině a že opravdu dělá to, co ho baví. No a když jsme měli. Ne Marvel superhrdnický filmy, tak si dáme dva Marvel superhrdnický filmy, protože jak už víte, tak v jakoby podcastu sledujeme všechny Marvel filmy v tom pořadí, jak vyšly. Tentokrát jsme u Guardians of the Galaxy a já musím říct, že jak jsem se na to hrozně těšil, protože vím, že jsem to byl v kině, tak mě to strašně bavilo, tak teď mě to nudilo nějakým způsobem. Nějakým způsobem mě to Prostě vůbec nezaujalo, až samozřejmě na ten soundtrack, který je úžasný. Soundtrack je něco, co prostě jako je skoro nepřekonaného nepřekonanýho ještě v tom MCU možná tím druhým, třetím dílem Guardians of the Galaxy, nejsem si úplně jistý, jaký songy tam jsou, ale vím, že jako ten první, ten awesome mix je naprosto skvělý. Jsou tam vtipy, který lendují pořád, i když vím, že přijdou, ať už jde o tu nohu ve vězení třeba, když Rocket chce od Kvina vlastně sehnat železnou nohu jednoho trestance, nebo jak to říct, aby mu k něčemu pomohla a nakonec zjistíme, že je to úplná blbost. A Bradley Cooper je celkově v tomhle hrozně sympatický, jako vím, že hraje jenom voice acting, ale fakt se k to, s tou postavou Raketa jako zblížíte a i když nevíme, až vlastně do třetího dílu odkud pořádně je a jeho origins, nebo jak to říct, tak i tak je to skvělá ukázka vlastně toho jeho charakteru a co od něho můžeme čekat. Tu svoji jako nespokojenost, nebo jak to říct, tu kritiku tohohle filmu, jako mám asi spíš kvůli tomu, že jsem se na něj fakt těšil a že měl jsem pocit, že prostě byl lepší nějakým způsobem, ale trošku se to tahne, má to svoje jako dobrý momenty, skvělý momenty, úžasný momenty, ale ne, není to nějak extra slepený asi dohromady. Nevím, co mě tam prostě na tom mrzlo, nedokážu to úplně říct a možná jsme se fakt jenom špatně vyspal. Ale to nemůžu říct o Avengers Age of Ultron. Protože paradoxně jsou to dost možná moji Avengers. Ta úvodní scéna tady je naprosto epic. Je to vlastně zase hrozně krásná ukázka toho, jak se ten tým posunul dopředu. Je kapitán s Torem, vlastně si spolu pomáhají ten blesk, ten štít, tohleto. Hrozně nenáročná a vlastně jednoduchá expozice toho, kam se ten tým posunul, jak spolu teď fungují a co od nich zase můžeme čekat dalšího. Pak se přesouváme na tu, vlastně na tu party jejich společnou, než se setkáme s Ultronem. A to je taky, je, je to asi paradoxně jako nejlepší scéna nebo nejlepší pasáž z toho celého filmu, což je blbý říct o začátku filmu, ale, ale ta party, když tam prostě všichni sejdou a začnou mít keci na sebe a tohle to říkají tam ty storky, je to vtipný i prostě War Machine stories, i tyhle ty blbosti, i to zvedání kladiva a potom jako foreshadowing toho vlastně, kdo je worthy a kdo není worthy. Funguje to a to se mi jako fakt líbí a celkově pak, když tam přijde ten Spider, tak Spider jako Age of Ultron, Ultron, sorry, když tam přijde Ultron, který ho mluví James Spider, který můžete znát třeba z The Office jako Robert California, a nebo uh, z Blacklistu jako... Raymond Renickta, vypadlo úplně, tak je neskutečně cool. Prostě jeho hlas, jeho i celkově to, co on představuje. Jako mě se to zdá jako jeden z nejlepších záporáků, fakt a i nevyužitých vlastně, protože on má pravdu. On vlastně jako dělá to, co je, na co byl nastavený a to, co vidí opravdu, že je pragmatický. A jakým způsobem by to asi dávalo smysl, jo? ale je to jako ta nos. Samozřejmě jako luskne se, že se polovina, polovina lidstva, polovina na všech, tak jako ono to dává nějakým způsobem smysl, že jako když si řeknete, tak všechny problémy se daly vyřešit tím, že by bylo mý lidí. Ale to je jedno, nejsme tady o to, aby jsme filozofovali. Ten James Spader je neskutečně cool, Natasha, jak zvedá štít od kapitána Ameriky, je mega cool. Ta sloumo týmovka konečná není vůbec cool. Elizabeth Olsen je taky taková, jak se jí občas zachce, ten akcent taky úplně nesedí. Ta romantická linka s Halkem a Natasha tam vůbec nedává smysl. Nějakým způsobem by to prostě nechá. proč udělali, ale mají jako kráva. Rozhodně jim to věřím. Andy Serkis, který hraje překupníka, teď si můžu vzpomenout, jak se jmenuje, ale musím to najít, protože tomu nemůžu udělat. Ulysses Sklo, Ulysses Sklo, se jmenuje ten, ta postava, vlastně je to překupník zbraní, který je tak trošku jako opak Tonyho Starka, nebo jak to říct, pohrdají sami sebou. Sami sebou, pohrdají sami tím druhým. Tuhle tu postavu já jsem chtěl hrozně vidět, protože ji znám z animovaných seriálů a komiksů a Andy Serkis je perfektní volba na tohle. Stejně tak jako ta scéna potom, když vlastně Hulk se bojuje s Iron Manem, tak je to je nádherný, chtěli jsme to všichni vidět. Jsem hrozně rád, že to, že to bylo takhle vlastně jako zpracovaný a je to zase trošku víc jako do té reality posouvaný, než jako do té komiksové se mi zdá, že tady už se zase šlo k tomu, potom je vlastně Captain America Civil War, myslím, a tam je to taky výsek jako z reálního života nebo zasazený do reálního prostředí, než jako z komiksového úplně. A taky jedna z mých nejoblíbenějších postav Marvelu, kterým je prostě Jeremy Renner, i.k. Hawkeye, uh, Clint Barton, tak ten prostě ukazuje svou rodinu tady, že jo, takže to je taky krásná, krásně jako, se zdá, že tohle je slepený, vlastně několik desítek scén, které spolu tak nějak jako nesouvisí, ale je to potřebný foreshadowing na další věci a na další prostě filmy, což já se vůbec nedivím, ale uh, nějakým způsobem... Je tohle to fakt jeden z mých Avengers, ale vidím tam ty chyby. Já si jenom ten film strašně užívám, jako strašně mě baví a nějakým způsobem prostě furt jde. Asi jako ten pacing je možná dobrý, že je to fakt něco se děje, pak je tam vtipná scénka, pak se něco děje. A neunaví vás to, neurazí vás to a prostě pro mě je tohle dost možná i lepší než prostě Endgame. Mě to prostě baví asi víc nějakým způsobem. Rozhodně je to lepší než Avengers 1 za mě. A uvidíme. Až se dostanu k Infinity War a Endgame, tak uvidíme, jestli budu stát za tímhle tím statementem, ale věřím, že jo. A jak už jsem říkal, ty vtipy lendujou, je tam Language, Language je skvělý na začátku, Excelsior se, se Stanleyem, zvedání kladiva, Vision u kladiva a předtím jeho kápě, jak se vlastně koukne na to rána, si tam přidělá i kápě, Ty charaktery tě baví, Quicksilver je skvělý. Je to, je ta podtitulková scéna na konci, když tam vlastně jenom je Thanos a řekne fine, I'll do it myself. To bylo jako na TikToku hrozně velký. Je to celý, Zábavný, jakože tohle bych doporučil 100%, že se víc než Guardians of the Galaxy. Já prostě Age of Ultron si vždycky rád pustím. No ale ten poslední film, který, OK, i když mě to bude teď trošku bolet a řeknu to o upon a Time in Hollywood, tak je lepší, nebo nejlepší z tohohle seznamu. Ten film, a vidíte, já musím teďka zjistit, z jakého je roku, protože si myslím, že jsem říkal 90 a nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že to tak je. 1900. Načte se to možná? A je to 1990, samozřejmě. Jak jinak. Já vám přečtu tady obsah, který je dlouhý, ale nečet jsem sám, ale myslím si, že to obsáhne daleko víc, protože tenhle je film, který je naprosto kultovní. Je to něco, co si myslím, že by měl vidět každý člověk, ne každý chlap, ale každý člověk. Fakt reálně prostě tohle je ukázka do podsvětí, do mafiánského podsvětí. No, hele, vždycky chtěli být gangstrem. Znamenalo to pro něj víc, než být prezident. Mafiáni patří k vrcholným dílům ve filmografii hollywoodského velikána Martina Scorseseho a představují jedinečnou kroniku ze světa Newyorské mafie a podsvětí. Děj pokrývá tři dekády v životě gangstra s reálným předobrazem Henryho Hilla, který ho hraje Ray Iliota. Teďko umřel na rakovinu asi před třema lety. Bohužel. Ten měl jediný sen, stát se jedním z gangstrů, kteří vládli v 50. letech celému Brooklynu. Na dráhu New Yorkského organizovaného zločinu se proto vydává už jako dospívající kluk, kdy začne vypomáhat se špinavou prací na místním parkovišti, které mají pod palcem italští mafiáni. Postupně si dokáže získat jejich přízeň a důvěru. Později ho pod svá křídla vezme Jimmy Conway, který ho hraje Robert De Niro. Naprosto úžasně. Jeden z největších a nejobavenějších lupičů ve městě společně se zrůdně psychopatickým násilníkem Toby Davidem. Joe Pesci, Oscar pro Joe Pesci. jo, think I'm funny? You think I'm funny, funny guy? Nejlepší, jako... On byl takhle kastovaný pak furt samozřejmě, ale já mám pocit, že normálně v letom roce bylo i Home Alone 2. Yes, sám, do, sám doma. Normálně on hrál v Mafiánech a sám doma. Jo, a nevím, to nejste nadšený, vole, víc. Mafiánek a sám doma hrál v jednom roku. A ještě tady má něco dalšího. Čtyři filmy hrál. Becina svatba, hra s ohněm, ale mafiáni a sám doma. Chápete to? Mafiáni a sám doma. A předtím hrál ve smrtonostním svatí, a předtím hrál ve smrtonostní 2 a potom hrál v JFK další rok. A pak sám doma 2 a jsem řekl na zbraní. A on měl jako, že hodně velký. Ty. Jsem jde, že takhle až moc. Casino e, kasino samozřejmě, příběh z Bronxu. Ale jsme u mafiánů. Joe Preši tady hraje. Tommy Devita, zosobňující obávanou trojici kriminálníků, kteří se neštítí žádné špinavé práce od loupežných přepadení, vydírání až po zbysilé zabíjení. Všichni tři ve zbysilém tempu zdárně svoupají po to je divný, co? že tady jsou dvakrát zběsilé za sebou. nevím, kdo to psal. Česká televize, OK. Všichni tři ve zběsilém tempu zdárně stoupají ve strukturách mafie a zdá se, že jejich pozice nemůže nic ohrozit. Úspěšný Henry se ožení s krásnou židovskou dívkou Karen, ale dá si užívá divokého života ve víru nekonečných večírků, kokainu a krásných mlenek. Největší hloupeč v dějinách města ale zbudí pozornost FBI kvůli nežádoucímu rozruchu kolem případu Jimmyho. No, takže takhle to, takhle to, je, je to podle skuteční událost nějakým způsobem, je to příběh Henryho Hilla, je to naprosto dechberoucí podívaná, která vás od začátku prostě nepustí fakt. Je to už ta prvotní scéna, kdy vlastně oni jedou, vidíte jenom, jak jedou v autě, najednou slyšejí něco v kufru, jo, teď zjistíte, že tam mají nějaký týpka, který ho myslel, že zabili, ale nezabili, a pak slyšíte jenom, jak on veme nůž a začne lidi střílet. Freeze frame, začne hrát hudba, ten, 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 a jenom řekne, since Since I was a kid, I always wanted to be a gangster. A tak to začná. Slyšíte prostě, fakt vás to hned vtáhne a je to naprosto, i když Martin Scorsese je právě díky těmhle těm dvou filmům, nebo třem, čtyřem filmům, který on udělal vlastně jako o mafiánech, tak je braný jako mafiánský režisér. Vlastně on má tak různorodou filmografii, že mafiánských filmů udělal asi nejméně z těch žánrů, ale díky tomu, že jsou takhle dobrý, jako Casino, a jako Goodfellas, tak je, a jako Departed třeba, tak je prostě braný jako mafiánský master, jo, mafiánský režisér, ale to je fakt jenom kvůli tomu, jak je to úžasný a je tam perfektní casting od začátku dokon i třeba toho mladého, když tam, my tam vidíme, tak a já si telefon film tak hrozně miluju, pardon, sorry, zasekneme se. Jak už jsem říkal, jsou tam znázorněný tři dekády, vlastně je toho Henryho Hilla, takže tenhle ten film má tolik scén a má mladého představitele a staršího představitele, toho hraje Ray Liotta, mladšího přímě. Nevím, jak, jak, se jmenuje, ale je to perfektně vybraný casting, že fakt vypadá jako Ray Liotta, když byl mladý. No, prostě úplně vidíte v tom, že vyroste a bude vypadat úplně stejně. Je to neskutečně moc náročný jako produkční film, protože fakt tam bylo strašně moc scén. Když se kouknete a vnímáte, kolik scén, kolik různých jako kulis tam je, kolik různých měst, míst, restaurací a všeho toho tam proběhne a tak prostě fakt jako nepochopitelný, jak to dokázali vůbec zaplatit a zvládnout. Celým těmhletem filmem, stejně jako u většiny mafiánských filmů Martina Scorseseho nás provází vypraveč, což je Henry Hill, což je Ray Liotta, ale nebylo to natočený tak jako většinou jsou tyhle ty voiceovery natočený, což znamená v kabince, nějaký prostě jako klasický daberský kabince, kde má tady mikrofon a mluví do toho, čte to třeba z knížky nebo prostě nějak tak jako to, se to snaží vajbovat. Tady to bylo tak, že si Ray Liotta sednul prostě s kamarádem a vyprávěl mu to. A to se vzalo a díky tomu je to i tak jako uvolněný a díky tomu vlastně si myslím, že to má daleko jinačí vibe, než by to bylo natáčený v té daberský, daberský buďce. Takže to je takový jenom zajímavý fakt, si myslím, který byste mohli o tomhle filmu vidět. Tenhle film se prostě, to prostě musíte vidět. Tohle je fakt něco, co musíte, jako, co musíte vidět. Prostě. Vypíchnu ještě dvě scény, protože vám taky nechci prozrazovat z tohohle moc. Jestli jste to neviděli, jestli jo, tak víte, že teď máte chuť na to kouknout se znova, což by mělo být dostatečně jako trailer nebo teasing na ty lidi, kteří to neviděli, aby se na to koukli. Ale dvě další scény, které bych vypíchnul, je určitě, když Henry veme poprvé keren do restaurace nebo do baru, tak vlastně máme hrozně dlouhý one take, kde oni kamera jde za těma postavama hlavní a oni procházejí kuchyní, potom procházejí tím barem, potom jim tam postaví stoličku. Je to vlastně všechno one take bez střihu a projde tam tolik osob, projde tam tolik jako interakcí, že víte prostě, že to muselo být strašně náročný a že to, to čel několikrát. A to je něco, co vždycky ocením, tyhle ty one takey a tyhle ty jako záběry bez střihu jsou něco co strašně rád a třeba, třeba jo, úplně jiný film, ale Extraction. Na poslední, co si vzpomínám, tak fakt Extraction měla jako jeden z nejlepších one takeů akčních, který jsem kdy viděl. Extraction 1 i Extraction 2. Nějaký způsobem mě furt baví, asi jednička víc, ale i dvojka je úžasná. Každopádně, to je první záběr, který bych tady zmínil, nebo první scéna a druhá, když Karen volá Henrymu a říká, že ji obtěžoval jejich soused. A Henry, když přijede, zaparkuje, veme zbraň, vomrdá jí vo hlavu prostě tomu týpkovi a odejde, dají do keren do ruky a řekne jí hide the gun a najednou je tam střih na to, jak se berou. To je taky úplně prostě nádherná a úžasná režie Martina Scorseseho. Tohle nikdo nedělá. Tyhle ty věci prostě fakt jsou tak strašně jako možná se zdají tak hrozně nepodstatný, ale myslím, že i psychologicky nebo nějak to prostě musí působit, že přesně tohle to jsou ty expozice, které jsou který ty režiséři mají každý vlastní. Jo? Že vám prostě máte v ruce zbraň a najednou je tam střih na to, jak se rozbíjí talíř a oni se berou. Prostě, že ještě do toho říká, myslím, většina ženských, kdyby jim chlap dal do ruky zbraň, tak utečou. Ale pro mě, pro mě to bylo docela sexy a pak se to střihne přesně. Jakože fakt ukázka toho charakteru, zase prostě jednoduchá expozice toho a ta vypr ten vypravec samozřejmě vždycky pomáhá v tomhle tom stylu. Každopádně Martin Scorsese, dost možná fakt the goat. Jo? já vím, že říkám o každém druhém, že je goat, ale Martin Scorsese je, jeho kariéra je... Jakože fakt reálně možná, kdybych si mohl vybrat... No, Nolan, no. Kdybych si mohl vybrat kariéru jednoho režisera, který bych sledovat jenom do konce svého života. Jako bude to Nolan, to Scorsese nebo Fincher, no. A to tím, že mají prostě víc filmů. Jo. Třeba Tarantino bych tam taky nějakým způsobem hodil, ale prostě myslím si, že bych si radši pustil víc filmů od Finchera. No? za sebou, jako, nebo jak to říct. To je jedno, to jsme se dostali do jiného toho, ale můžete mi taky dát do vašeho oblíbeného režiséra. Kdybyste si měli zvolit jednoho režiséra, jehož tvorbu můžete sledovat, už jenom jeho tvorbu můžete sledovat do konce života, tak jaký by to byl? Za mě to fakt příští asi mezi Scorseseem, Spielbergem, Finchrem, Nolanem a toho Tarantina tam asi hodíme taky, no. I když Martin McDonough. Ale ten má jenom čtyři filmy, nebo pět filmů, takže to nemůžeme úplně takhle brát. Dejte mi to vědět do komentářů, dejte mi vědět, který z těch filmů z tohohle listu byl pro vás ten nejlepší a o jakých se máme příště. A vidíme se. Čus internete?